Tak. Raz, dva, tři. Pojď. Tak, zdar kamarádi, test 2. Já jsem... Proč teď streamuju? Já tam se váš okruh tu dozvěděl. Pokračujte. Zdar kamarádi. Takže musel předchozí stream ukončit, přerušit oběd. Výborný, to podotknout. No, teď streamuju. Zkouška pro další akce. No, nevím teda jaký. Ono těch akcí moc nebude, ale se pak dozvíte. Ale to řeknu potom. Na přípravný kurz na přijímačky na matiku. V podstatě, co mě tam čeká, nemine. Bude to peklo. Jsem na to připravený. Vlastně očekávám to vlastně lepší přípravu na ty přijímačky. A upřímně řečeno, já fakt nevím teda, jestli to stihnu. No, stihnu. Blbost, jo. Protože teda nevím, jestli to zvládnu. Dejme tomu, že budu si věřit. Takhle. A budu doufat v to, že to nebude zas tak těžký, aby se to nedalo zvládnout. První sledující, nazdar. No, co se týče té zkoušky pro další akce, já se teď koukám na kalendář ve čtvrtek, 25. A teďko nevím teda od kolika hodin, ale na Císařské louce na Smíchově je narozeninová akce Country Rádia. Kam by se chtěl podívat? No jo, Tome, ale... Jasný, máte špatné připojení. No to vím taky. Já se omlouvám, tady slabý připojení, tady slabý internet. A abych pravdu řekl, nevím teda, jestli teda slyšít každý slovo, co říkám. Takže na Císařské louce na Smíchově je narozeninová akce Country Rádia a tam vlastně já se tam chci vydat. Je to vstup je zdarma, co ho chci využít. A tam chci vlastně vyzkoušet další stream. Vlastně ukázat zábavu tam. No. Abych to opravdu řekl, nevím teda, jestli se tam dostanu, nevím, jestli na to budu čas, takže to je docela předběžný. Tady o tom mluvit. A co se týče toho přípravného kurzu, já teda doufám, že to tam nebude nějak zvlášť těžký a že mě to teda fakt jako na ty přijímačky líp připraví, abych pak nepohořel jako minule. No. Ale nemůžu mluvit moc dlouho. Takže teďka mám čas na dotazy. Jeden se ztratil. Tome, seš tam? Tak co? Tak, dotazy. Šup. No, ty špatné připojení, hezký. Tak. Žádné dotazy. Haló? Pište. Čekám na dotazy. Já nemůžu vysílat moc dlouho. Maximálně 10 minut. Tak. Jo. Ale odezva. Tak, tej se. Na cokoliv. Rozumíte na nějaký blbosti. Proč máte na slabý internet? Pomalej. Pomalej net, no. Jedu na ADSL, teďko na Wi-Fi. Jedu na Wi-Fi, ale mám to na modemu. Je normálně přes telefon. Dost blbý, no. Nějaký další dotazy? Koukám, že je tady další. Tak další, ptej se.
Nikdo nic, další dotazy nejsou. Tak co? Máte špatné připojení. No to vím taky. Haló? Takže žádné další dotazy nejsou, jo? Jo? Počkej, babi. Já jsem zostala koukat, že jsi mě Počkej, nalez mi do záběru, no. Nalez mi do záběru. Jo. Co potřebuješ? No, že jsem zůstala koukat, že jsi mě neplnil sudy nahoře u toho, u skalky. Nenaplnil, protože trošku se nám rozbila nádrž. Nádrž se rozbila. Stříkalo kolo. Ta voda. Nechceš začít dělat tu vlogy. Jako, Ne, nechci. Jako... No, je to rozbitý a když tam pustím vodu, tak to prostě stříká kolo. Jen v tom uzávěru, nebo jak? V tom uzávěru, jak je tam ten uzávěr, ten plastový, jak je to prostě, tam je to roztržený. Jsou tam prostě díry, no. Jo, co táta na to říkal? Já jsem to ukazoval mamce tatovi, říkal teda, že se to pokusí nějak opravit. Dobře, no. Mě to právě překvapilo. Víš, že mi furt dlužíš fotku s svým maturitní? Promiň, zapomněl jsem. No. Ale, proč? Bude super. Ne, já fakt nechci dělat vlogy. Já se nechci pičit. No, tady se opravdu jenom zkouška. A tady těch streamů fakt moc nebude. Teď mi řekni, co říkáš mě, nebo tomu telefonu. Tomu telefonu. Bude záznam. Pro všechny, co nestihli, bude záznam. Jo, já radši Ale, jdu. jo, jasný. Pak ti ukážu tu fotku, jo? Ty fotky. No ale já ji chci udělat, tu fotku. Jo, takhle. Maturitní fotku, co jsi měl na tablu, Je co tady teda stůl. ani neviděla a Na chtěla tablu. bych ji udělat. Takhle, no tam je akorát ksy, no. No tak mi ji potom ukážeš a já ti řeknu, jestli chci udělat nebo ne. Dobře. Ivu mám maturitní fotku. Ale ty jsou pěkný, tady jsou fotka taková obyčejná, fakt jenom ksit ze předu. V podstatě taková fotka, jako mám na občance, když to vezmu. To asi moc hezký nebude, si myslím. Ale já ti ukážu a řekneš, že si ji budeš chtít, no. Jo. Nezačnu točit na YouTube. Tak mě potom musíš zavolat. Jasný. Ale, Možná, že budu venku. jasný. Já se jdu podívat, jak to tam dělá přeblice. Ale, další dotazy? Tak co? A koukám dva, už se odpověděl. Nikdo žádný dotazy nemá. Ale záznam bude, to se nebojte. Kdo to nestihl na začátku, tak prostě se pak podívá na záznam. No a jestli teda nejsou žádný další dotazy, a teda ještě počkám, asi ne. Tak se loučím. Uvidíme se příště. Takže. Ne, Twitch ne. Fakt na Twitch ne. Ale já nejsem nároživý gamer, nejsem jako nějaký nároživý hráč, nic takového. A nejsem jako nějak moc dílný, opravdu. Na to YouTube fakt jako ani na ten Twitch nehodlám jako nějak točit. A streamovat už vlastně vůbec. Jenom příležitostně fakt jenom na nějakých těch akcích, jako je třeba ta narozenová akce Country Nadia. Takže si tady nebudou další dotazy, tak už to asi ukončíme. Já opravdu moc dlouho streamovat nemůžu. Tak si máme fakt těch jenom 10 minut. Tak já ti tam ulajkuju. A takže nikdo nic dalšího? Tak jo. Tak se zatím mějte. Držte mi palce, ať mi to tam dobře dopadne.